Gomola Speed je hra na PC Engine, kterou teďka budu hrát. Netuším, co to je. Ale už to pouštím. Ještě si to tady poupravím. Tak. Jak to, že mám takový nějaký oříznutý obraz? To se mi nelíbí. Podívám se, jestli je to normální. Musím si tady odemknout, jo, je to normální, takže takhle je ten obraz v pohodě, jo, takhle s těma černýma pruhama. Se mi moc nelíbí. Tak, zkusíme, uvidíme. Takže mám tři kredity, můžu to runnout. Start nebo command? Zajímavá věc, tady dáme command. Si můžu vyměnit tady něco. Tak já si vezmu zelenýho. Ne, toho ne, to. Hvězdičku. Co to je za nesmysl? Hvězdička. Jo, to bude asi nějaký kód do nějakého levelu. Aha. NG, jako no go. Nebo co? Takže dáme start. Akt 1. Já jsem tady takovouhle s okem. Měním barvu oka. Au. Ne au. Mám se, jo, já se mám spojovat, aha. Dobře, takže když žeru tady ty stejně vypadající, tak se zdelšuju. A tlačítkem jedu rychlejš. A proč jsem měl někdy červenou tu hlavu? Když jedu do strany, tak mám červenou hlavu, jo. U mě rozříz. Co tyhle ty koule? Počkat, druhý tlačítko, nedělá nic. Jo, hází bomby, aha. Počkat, já jsem to nějak zablokoval, tak teď s ním něco můžu udělat. Můžu tlačit, to bylo asi tak všechno. Kolik mám bomb? Asi nekonečno. Tak zase jsem ho zablokoval. A co když ho teďka takhle obkroužím? To asi byl bost. Co s ním mám? Jo? Jsem ho zatočil a tím jsem ho sežral. Tak to byl nepřítel. A tohle není nepřítel. Nechci sežrat, počkat. Tady mám bonus. Budu delší, tím se mi bude zatáčet líp. Se toho bojím a ono se toho vůbec nemusím bát. Tak. Jídlo. Jsem to nestihl dočíst, sakra. On mě zase rozsekal. Ježiš, neotravuj. Au. Já se to teprve učím, nemůžete na mě tady takhle. No, zabít. Tak. Teďka ho tady takhle zatočím. A jak mám takhle zatočit, když... Tak. Dobrý. Bonus 10 000, to je hezký. Ale tohle jídlo je mi k čemu. Nevím, to mi vysvětlilo jenom poprvé, což je logický. Po druhý, nevím. Asi to musím všechno vyžrat, abych se dostal do dalšího. Tak. Jo. Díra, kde můžu utíct, takže jdu tam. A tenhle ten se tam bude asi objevovat furt, ale to bych měl pořád za něj body, jo. Bych tady mohl docela nabírat. Ještě to nějaký velký. Tak já se tady rozjedu. Co je tohleto za diamant? Poklad, 5 kilo. Safe key. Nějaký klíč. Dokážu už to takhle sežrat. Nedokážu asi. Než tam hodím bombu, stane se tady něco. S tím jídlem se nic nestane asi. Tak já jsem maximálka a teďka můžu otevřít dveře. Ale já si tady nejdřív zežeru tohle, než, protože tady mě nikdo neotravuje. Sakra, já jsem moc krátkej. Ono to dá i trošku takhle jako očítovat. Přes sebe. Tak, nažereme. Sakra. To se nedá, tohleto, no. Nesmím to dělat tak poctivě, musím to takhle čítnout, tak. Tohle zrovna poctivý bylo. Jo, teď se mi to odevřelo, aha, já jsem tam stejně asi dřív nemohl. Ten už jde po mně.
jasně, odevřel jsem klíč, já tam názem bomby, kdyby, hele, exit. No tak já jdu pryč, a tam, počkat, nebylo tam něco zajímavého. Nebude tam třeba život, tam jsou sami. A co to je? Já tam jdu. Budu toho litovat, já vím. To již ta bomba bouchne ve mně. Au, tak mě to naporcuje. Jak to? Teď ho to zasáhlo. Tak, rychle pryč. Nechte mě, nechte mě. No zrovna do mě. No já už nemám... A, tady je. Počkat, co když odevřu tyhle horní dveře? Ne to. Jsou na mě naváděcí. Jau. To jsem se přišel jenom kvůli 5 kilu, jo. Ty názy bomby, abyste věděli. Já jsem tam nechal kuzatku. Toho nemine. Tak, taky, že ho to neminulo. Já ho asi neobtočím. To je blbý. Mě tady porcuje. Tohle je zavřený. A jdu pryč. Ale nebudu. Do budoucna víme. Ale tamhle, jak se tam dostanu? Já je musím nějak zabít. Tak, a teď je všechny zatočit. Když já jsem moc krátkej, tak hezky tam byly narovnaný. Prči, sakra. Tady budu blbnout půl hodiny. Tak a teď? Do prči, co mě rozkrájel. Už jsem to měl. Ne, já odsaď nepůjdu. Mě nezajímají další levely. No, jenže. Tak. Pryč. Tak, doufám, že se nebudete znovu objevovat. A až zabiju třetího, jak se mi to tady určitě odevře. Tam je nějaká flaška. To asi nebude 500 bodů. Ježiš, oni se tady objevujou. Nemám to náhodou odprásknout prostě. Takhle. Ale tohle jsou dveře, tamhle dole bylo něco jiného. Tohle možná půjde odprásknout. Jo, jde to. Jdu pryč. Nechal jsem tam kus zadku, ale... Nevadí. A tímhle se dostanu jenom do exitu. Voko. Svým musím voko, ale něco tady hlídkuje. To radši kašlu. No a teďka jako můžu tady do toho exitu a to je lepší, jo. Byl asi jsem se vůbec neměl chodit. A nebo je tohle možná jiný level. Příště sem nepůjdu, schválně si tady bude tenhle ten čtvercovej žrací. Co teď? Co je tohle? Pode mnou. Co to tady má být? Já nevím. To tady mám něco najít, nebo co? A jak to, že teďka mám tu hlavu furt modrou a předtím jsem měl... Teď mám červenou. On něco čuje. Čekat. Má červenou. Tak já tam hodím bomby. Červená. Hele. Co to sakra je? Červená. Jak to, že to zmizlo? A tady mám něco jenom takhle přejet. Tak já tady přejedu všechno. Se mi taky nějak nezdá. Hodím si bombu, když už nic. Já si hodím bombu. No ne, to se nedá komentovat tohle.
Hodil jsem bombu a já se o ní zabiju. Dobře. Tohle by byl teda kód, že bych se dostal přímo sem. Ale já nechci, ani se nechci připojit. Ale já chci to zkusit znova a tentokrát nejít do toho vzdáleného exitu. Ale půjdu normálně do toho nejbližšího. Jestli to bude to samý, ale podle mě to samý nebude. No, tady mi to píše, že je mám sbírat, abych se prodloužil. Takže já je pozbírám. Šoknulo to nepřítele. Já hraju sám proti sobě. No, teďka bych chtěl tady obkroužit tohle. Jo, takže já to musím sežrát, abych otevřel exit. Mi to napsalo a navíc to tady je i vidět, že tady nic, žádný exit není. Ježíši Maria, já se tady zabijím sám, já nepotřebuji vůbec nepřátele. Prokoukám, aby on mě netrefil. Jo, pryč. Tak, teď ho zakroutím krkem. Že jsem omylem ještě hodil bombu. Radši pryč. Já vůbec nepoužívám to rychlé ježdění. To bude ten hlavní kámen úrazu. Tak. Teď ještě tohleto. Tak. Chci to objeví exit. A rychle do ní skočím. A teďka tady skočím do toho exitu taky hned. Tady se ani snad nemusím spojovat, ne? Tady si vemu jenom poklad, klíč a padám pryč. Jo, to nepadám vlastně. Ne, jinak jsem to měl udělat. Tady potřebuji zakroužit tady ty všechny. A ještě bych potřeboval dekodovat to, proč někdy mám tu červenou hlavu a někdy ne. S tím směrem něco je, nebo já nevím, co to má znamenat. Šikmo bych to mohl takhle zatočit. Ale už zase u kraje. Takže když ho takhle objedu. Šikmo. Ne, to prostě nedám. Tak, teď nemohl jasně vůbec nikam. Je to složitý to objíždění teda. Ještě dva, tři. A bude tady exit. A teď mi to dá? Takže takhle, takhle. Takhle. Teď se tady objeví exit a jdu do něj. Takže tohle je podle mě složitější, než chodit tam dál. A teď tady bude to samé. No, a teďka co? Tady všechno vyžeru. Nebudu házet bomby, radši si sundám prst. A teď ty díry jsou někde jinde, tak já musím házet bomby. To bouchne a nic se nestane. Jak to, že teď... Jo, počkat, já to tím... Že sám sebe zatočím, tak tím to vyžeru. Aha. No, tak už mi to došlo. Takhle. Co to je? Co to je? Život. Po co jsem? Ježi, já taky musím zatočit. No, on je moc rychlej. Já ho nedostanu. Teď si v pasti. Ha! Mám jako jeden život, to už jsem všechny ztratil, nebo co? A tohle to mám teda všechno takhle vyžrat? Asi jo, ale čemu, co se stane pak, to teda jsem zvědavý. Asi nějaký S. Co to zase je? Okamžitě mi to dejte. Tak, co to? Nějaký B-stop, nebo co to tam napsalo? Já jsem se ani nespojil a ono to nějak víc žere. Ježišmarja.
další život. To napsalo, že nevím, všichni nepřátelé zmizeli, co to mělo zbejt, jako. Ten život bude horší, ale já ho taky dostanu. To nebylo dobrý. Aha, takže on se odráží nelogicky. Tak, a je můj. Tohle nevyžeru, vyžeru. Nějak divně se to vyžírá. Já jsem tady teďka zavřený a nevyžírá se to, jak to, až teď. Kroucení na šipkách kolem dokola, to není úplně nejjednodušší věc. Asi to bude taky dost velký kravál v tom videu. Počká, se podívám. Bude. Mohl bych si dát tu klávesnici někam dál. Asi tak o 5 cm, tak teď to bude úplně velký rozdíl. A docela jo, trošku rozdíl to je. A líbí se mi, že to není na čas, že si tady můžu probnout akci. Tak a teď dodělám tady tu poslední věc a ono se nic nestane. Co to je? To je žrádlo, že jo, nějaký větší. Aha, teď je tam žrádlo. Bonus 5000, že jsem vyžral celou podlahu. A až sežeru žrádlo, tak se objeví exit, že jo, to už nám říkali. Tak když je to takhle ukraje, tak to nejde sežrát. Jako, kdybych byl aspoň tak o 3 dílky delší, tak by to bylo mnohem lepší. Tohleto. Se blbě obtáčí. A nebo to jenom neumím. Taky možný. Ne? Už jenom dvě. Žádný nepřítel tady nebyl, to se mi líbí. Když mám na to klid, musím furt někam zdrhat. Kde seš? Tak. Exit se objevil a svištím do něj. Akt 4. To je nějaký vetřelčí akt. No nevím teda, co znamená ta červená kebule. Tohle bych rád obtočil, ale co to je? Je to zlý každopádně. Sežer to, tak. Já jsem házel bomby. Já jsem házel něčím jiným, ježišmarja, tady jsou dvě tlačítka. Já jsem házel ježděním. Tohle neobtočím, co? Neobtočím, musím se nažrat. Tady si aspoň co seberu. Nechoď za mnou, nechoď za mnou, nechoď za mnou! Pryč, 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 pryč. Ještě, že je blbý, je čumí do bomby, he? No, ale k ničemu mi to není. To, že bliká i tenhle druhej. Tady něco dole je. On je tak blbej, že po mně jde. Jakou speciální energii mám. Na 8 sekund. Zase jsem házel bomby něčím jiným. Jsem vlastně nesmrtelný. On blikal. Oni ho možná ty miny vábějí, protože on do nich leze nějak skoro, až bych řekl, úmyslně. Tak tohle to si taky zežeru, když je to tady. Mám rychlý chození, nesmím na to zapomínat. Jo, zase tam bliká. A nebo možná on spí. Prčic, to nebylo dobrý? Jo, bylo. No, takže on to zežral, teď ho zežeru já. Tak. No tady ještě jeden. Byl. Zase čumí. Jde k tomu, cípne. Mám jsem to nestih. Tak, všichni jsou mrtví. Jenže teďka potřebuju... Oni se tam objeví tentokrát, že jo. Než tohle to všechno zatočím. To bude chvíli trvat. Tam vlevo už asi nic není. No jo, už je to tady. Už je to tady. Vidím tam bombu, doufám, že se na ní nachytá. Jsem doufal málo. Jak to, že se nenachytal?
to nějak sežral, nebo co, to je nějaký větší tenhle ten? Že já jsem teďka rozpáraný na kousky. Otevřený exit. Já jdu do exitu. Já jdu do exitu. Bojím. Co tam objevuje další. A tak to bylo trapný. Tady dole jsou nějaký žluťáci, ty se mi líbějí. Ne, to se mi nelíbějí, to jsou oči. Tam nejdu. Fuj, tady byl, to byl těsný. Jenže já tam budu muset jít. Tam si rychlost. No pryč. Tam nějaká flaška, tam nechám body, nechci. Doufám, že tady to bude všechno stejný. No, tady nějaký broučisko. No, už mě kuchá. Jdi do bomby! Tak tohle bude horší teda. Jak mám tohleto udělat? Což sem dám tohleto. Proč nejde ke mně ten můj blb? Voko, jdi pryč. Kam jdeš, Voko? No tak trochu ho to láká. No tímhle ho neobtočím. Jsem pryč. Tak už jsem trošku delší. Tak láká ho to, nebo ho to neláká? Já to nemůžu na to přijít. Asi možná ne. Ježíš, tady nic není. Já jdu do blbýho. Když půjdu takhle stranou, tak mě to netrefí dobrý. A ježíš, tamhle tenhle hnusňák, který je naváděcí, kouká na mě. Což mu hodím takhle přes zeď bombu. Tak to láká. Láká ho bomba. Takže já ho tady nalákám na bomby a pak si tohleto vyžeru. Aniž by si toho všimnul. A pak zase zdrhnu. Už bych mohl něco zatočit. Tam jsou ještě kusy mě někde. Tady u toho druhého. Pryč. Ještě se tam nechci se tam dívat. Vypadá to, že kusy mě tam už nejsou. Takže už jenom do exitu. Tady pojede ta kapka ze zhora. No, tam šlo oko. Co to oko tady vymýšlí? Nevím, co tady vymýšlí, ale rozhodně něco jo. Jo, teď jsem v obě čapnul. Sejmu jsem je oba, doufám, že jo. Dobrý, takže teďka budu mít trochu klidu. Tak. Jenže já už nemám žádný život, ten život jsem úplně na začátku trapně získal. Ale exit. No teď jsem dost dlouhej, teď se krásně zatáčejí. No úplně krásně ne, ale o mnoho líp. No, takhle to můžu udělat smyčku. Oči ušli po mně, kde se tam vzali, nevím. Tak a teďka to bude horší. Protože nevím, co mě tady čeká. Kráječ mě tady čeká. Tohle nikam nevede, to není dobrý. Co ten kráječ? Když já nemám dílku, tak on mě rozkrájí na do smrti. Vypadni. No, pojď. No, puťa. A pryč. Svištím pryč, tak se mi to líbí. Tak, tady jsem já, dávám se dohromady. Jsou tady dvě cesty. Co tu je? Nějaký boss? To jdu radši tudy teda, to je dál. Ne, já jsem se lidl zrovna tam tudy, tam se prodloužím. Ňam. No tak to bude moje smrt. Doufám, že se... To nikam nevede. Co teď? Jo, tamhle jsou koule. No, tam se dostanu jak? Někudy jinudy. Tudy. No, pojď. Nejde. Ty by si tam mohl zalíst. Zase tam nezales. Ono mu to nějak nechutnej, ty bomby.
tentokrát. No, teď jsem se málem zabil sám. No, tak se mi to líbí. Teďka tě tady zamotám. Tak, jenže ten se tam bude objevovat dál, takže to není žádná výhra. Teď musím rychle sem zamotat všechno tady. Tak. No, jsem se zrovna rozdělil, když jsem mohl zamotat všechny dohromady. Nemůžu je dávat ke zdi, pak je nezamotám. No, tohle bylo takový. Uznalo mi to, já sám bych si to neuznal teda. Cože? No, to nevím, jak se tohle stalo. Tak, a teďka musím k bossovi, no. To není dobrý. Tady mě rozkrájí. Tady budu muset jezdit asi sám. To mám asi zneškodnit takhle bombama. No, ani ho to netrefilo. Já zajedu přímo do něj. Já jsem nestihl uhnout. Ale toho mělo trefit, protože ty delfíny, nebo co to měl kolem sebe, žraloky, nebo to bylo možná úplně něco jiného. Ho to zasáhlo a nic mu to neudělalo, aspoň to tak vypadalo. Hele, ale mám kód. Ale já se můžu připojit, takže já se připojím. 3 kredity, takže připojit. A já začínám celý, jo. Už ne. Trefilo to? Netrefilo. Teď ho to ale trefí. Tak. Já ho nezatočím. Zatočím ho pod vodem, tak. Ne, tudy jsem nechtěl, ale možná tady něco je. Není. Tak zase jedu rychle. Můžu jezdit teda i pomalu, ale já držím rychlost. Musím jinudy. Ne, já musím vlastně úplně jinudy, no. Tam bylo jenom žraní a to jsem dostal teďka všechno do začátku. Dal jsem tam bombičky. A nic. Co, pojď. Trefilo ho to? Jo. Zamotám ho, tak. To dává bonusy za to, kolik jich zamotám najednou. To se mi teda moc... No, nebudu kecat a teďka budu... Doufám, že chcípnu aspoň nějak hrdině, a ne tak trapně jako minulé. Jsou nějaký vajca. A tady nepotřebuji být dlouhej na tohleto. A hlavně nesmím vlítnout do vlastní bomby. Teda vůbec nevím, jestli mám zabíjet těma bombama. Au. Já nevím, co mám dělat. Já bych mohl ještě, když on se rozprskne, tak bych mohl jet k němu, ale on se rychle sprskne zase dohromady. Takže co s tím? To mi asi moc nepomůže. To asi nezatočím, ani nepotřebuju. No. Co můžu takhle? Hele, už ho to trefilo. A teď ho mám jako zatočit, jo. On mi ho odsunul, ten já. Ať mám malý bombičky, abych potřeboval větší výbuchy, aby ho to dokázalo zasáhnout. No toho mohlo trefit, ne. Au. On jde furt po mně, takže já bych měl hodit bombu někam. Ne tam, kam já jedu, hlavně. Bych měl hodit bombu někam, kam on za mnou půjde. Teď jdu blbě. No a... Pak on by tam do toho nalez, ale to se dělá těžko. Jenže já zase nesmím být rozkrájený, ježišmarja.
protože ho potřebuji zatočit. Netrefil ho to. Ježíši Maria, i tohle blbý vajco mě sejme. Tady máme nějakou lepku ufona hvězdu. Lepka ufon hvězda, pak samý lepky. Já mám takový pocit, že jsem tady skončil. U prvního bose, no to je trapný. To musím přece nějak dát. Nechci ho. Tak. No, jak to mám dát? Kdyby to aspoň trvalo díl. No, dobrý. Jak ho mám asi zatočit, sakra. Možná jsem měl zatočit toho vajcáka. Já jsem to hodil úplně někam jinam, kam on vůbec nepůjde. Musím to hodit někam, kam on půjde. No, ale ke zdi to je úplně nejdobrý nápad. Víš, já to vždycky házím tam, kam jdu, no. Tak, teď pojď za mnou. Teď to vyšlo dobře. Teďka já sejmu vajcáka. Já ho nesejmu, já jsem měl tady zapomenutý kus sebe, do prčic. No, tak teď jsem se úplně rozkrájel. No, já se ještě dobrovolně do ní zabiju. Zase začínám na začátku, abych týden jel. A ještě se stihl zabít tady umylem. A už aspoň trošku pokračuju, i když to nemá žádný pokračování teda. A tohle by byl ten způsob, akorát nevím, co mám dělat. Jestli mám zabít ty vajcáky nejdřív. Nebo je to úplně zbytečný a měl bych rovnou jít na něj. Tam nalákám takhle. No, teď se musím nažrat. No, tady nemá cenu kroužit, když tady nemám to. To nevyšlo. Tak. Vajcáka. Proč jsem to měl? Proč jsem to tak blbě vohnul? Trefí. Nažeru, tak pojď ke mně. Tref to, tak. Tady. On nejde prostě, on je moc tlustej. Co já s tím mám dělat? Požeru. Tak. Nevím, jak to mám otočit. Jako. Nevím, jak si tohle to představujou teda. To už by mi šlo. A jak mám tady zatočit tady toho vajcáka? To prostě nejde. Co s tím mám dělat? Nebo nějak zatočit v rohu? Ještě v rohu bych to mohl zkusit, ale nevím teda. Takže v rohu to jde tak trošku očítovat. No, vlastně tady mě zabije tenhle posunující se blb. Takže zase tady máme. Já si to budu zapamatovávat. Mám poslední připojení nebo už nultý. Lepka, ufon, hvězda. Takže ještě si to zapamatovávat nemusím. Myslím, že když to tady projedu takhle rychle, tak oni nestihnou nic. Jestli teda po každý ze začátku dělají to samý. Určitě nedělají, takže teďka mě tenhle ten zabije. Takhle pojedu a nezabil mě zázrak. No a jsem zase tady, takže co tady? Jo? Vidím tam bomby. Takže ho dostrkám takhle do rohu. A nejsem já celý. To mohlo trefit, ne?
No, mohlo. Tak, strkám do rohu a teď ho tady obtočím. Tak to teda nevím. To teda opravdu nevím. Nemám tady nějaký další ovládání. Mám rychlost a bomby, no, to je všechno, co bych tady ještě chtěl dělat. Mě bych nějak získal větší dílku, já se tady změřím. A když takhle jedu, tak za mnou jsou ještě dvě místa volné. No. Takže já když tady chci sejmu tohle, za to dostanu jenom body asi. Takhle jsem ho chtěl dát do rohu. No, já nedokážu zabít ani tohle tak. A neprodloužilo mě to náhodou? Ne, pořád jsou za mnou dvě místa. No. Takže nevím teda, jak tohle to mám jako vyřešit. Když zatočit pořádně nejde. No, tady všude. To moje oko je modrý. Tomu prostě nerozumím. On to tam vymýšlí. Tak ať si vymýšlí dál, jdu. A co teď? Nějaká rada? Co mě má ještě napadnout? Dát mu sem bomby, když je omráčený. K ničemu. Rozřezává. Nejhorší, že ty bomby to hází ze zadku. Takže ono to někam napozicovat není úplně jako sranda. No, teďka uteču sem a on jde za mnou, že jo. Ty bomby tam jsou úplně zbytečné. To musí být nějaký úplně jednoduchý, jo. Já tady vymýšlím nějaký složitosti. Hele, já jsem ho zatočil. Jeden zdrm. Protože já nepotřebuju ho úplně zatočit do sebe. Udělat smyčku. Mně stačí, když udělám smyčku na něm a když se ho dotýkám, tak ho to zabije. Aha. Kašte. Bych úplně neřekl, že to tak funguje. Ale musím být u zdi, aby on nemohl pryč. Proč teď málem co? Když je u zdi a já to takhle zatočím, tak mi to taky nevyšlo. No to je šílený. Jak jsem se tady rozpáral, no tak to už vůbec. Co se pozbírám, tak mě zase rozpáře, že jo? No, tak, aspoň tak. Dalšího jsem sejmul. Ještě tři. Ten tlustej snad ani nejde. Ale určitě jaký. Určitě mám zabít toho tlustýho a zbytečně tady zabijím tyhle ty. Pryč, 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 pryč. Ježiši Maria, mě rozfus. Já se zabiju sám, je tohle to možný? Jestli tam je zase celý, jakože jo. Počkat, je tam celý. To jsem teda zvědavý, jestli je tam celý. Protože můj zbytek tam zůstal. Jsem teďka krátký, tak by teoreticky nemusel úplně. Já jsem vyplejtoval všechny připojení. No, teď mě tady zabije tenhle ten ubožák a já ani nezjistím, jestli je tam celý. Čuchni do té bomby. Vždyť si do ní vždycky rád čuchal. Ne. Ten se prostě rozhodl, že do nich teďka čuchat nebude. No konečně. Jdem pryč. Tak na co si sázíte? Já si nesázím, jestli tam bude celý nebo ne. Nebo já si vsadím, že nebude celý.
Sakra, prohrál jsem sázku. To trefilo. A už to zase modrý. To teda opravdu nevím, jaká na tohle má být taktika, jestli tohle. Myslím si, že kdybych se podíval na nějaký let's play, tak tam přijede člověk, udělá vrt, vrt, vrt a je po nich. Tři otočky. No, takhle by udělal raz, dva, tři a měl by to. No a tady nedám ani jednoho. Ty dva nebo jsem dal tři možná? Byl maximum, maximální můj výkon. No, takhle musím přejet speciálně, protože obkroužit se to nedá. No, jsem se málem odprásk sám. Tak. Vypadněte. Prčic, to nebylo dobrý. Teďka ho nedám. To je moc daleko. Tam nedojede. Sem by mohl. To by mohlo jít. Tak. Dolů. A teď. Dva najednou. Po archanty. Už má jenom jedno. Tak se tady zase sám zabiju, to bude sranda. Tak. Mi to nevyšlo, sakra. Taková škoda. Už jsem myslel, že po mně, tak jsem se chtěl uzavradit sám. Jak se tak na to koukám. Trefenej. Tak. Chcípnul. Já tomu nevěřím, jaký zkažený výbuch. Ah. Nejpříšernější boss. První boss v jakýkoliv hře je tohle. Vyhrálo soutěž u nejpříšernějšího bosse. No, jsem se ještě ani nerozkoukal, je tady něco divného, co jde po mně. Musím zatočit. Nejdřív se dám dohromady. Tamhle nevím, co je. Fuj, protože mě to nezabilo. Pryč, to, tak já si to vemu. Aha, hyperenergie. Jsem nesmrtelný. No, já můžu takhle přejet. Oni zblbnou. Nemusím je zabíjet bombou. Co když přejedu tady toho velkýho? Pojď sem ty. Ty byl šťavnatej. Jak to? Ono mi to došlo, když jsem byl v něm. To měl být ještě omráčený, ne? Když už já ne. Takže máme tady lebku Ufona, hvězdu Ufona a zase lebku. Takže to je symetrický. Takže lebka, Ufon, hvězda. Lebka, Ufon, hvězda. Command. Lebka. Zpátky. Lebka, Ufon, hvězda. Takhle to nevypadá. Lebka. Ufon. Hvězda. Ufon. Lebka. OK. Tak, můžu vesele pokračovat. Proč jsou tam teda ty připojení, když... Mě to se radí, jak v prvním levelu. Když si můžu používat tyhle ty kódy? Ten jde po mně ale hodně teda. Na něj asi opravdu potřebuju tohle.
potřebuji zatočit, sakra. A se zabije, že jo? No nejde to prostě nejde. A teďka tam kouká. Tak já ho omráčím. Tak, parchant jeden. A jenom za litr, jo. Takový mega nepřítel. Doufám, že se tenhle velký tam znova neobjeví. Já si tady budu žrát hezky tohleto jídlo. Jakým stylem bych mohl sežrat víc, když to tam ukazuje bonus krát jedna, že žeru jeden. Samozřejmě, že se tady objeví. To není dobrý. Já jdu pryč. Já tam nebudu. Já to prostě neumím zakroutit. Tady ještě nějaký kruť krk. Teď to. Jak to, že ho to neto? No, teď ho to, když on do tohoto. On už se z toho dostal. Na soutěž věždění dokola bych vyhrál, to jo. Kam zase jde, když má tady umřít? Všude prvíš. Tomu mu nerozumí, tady máš umřít. Jasně, zapte mě. Chcípni, nežer tu bombu, proč bys jí měl žrát? On ji žere? On ji úplně sežral? Teď se ti to stalo osudným, co? Takže mě to vůbec nepomohlo. Já to mám kus sebe, nemůžu si pro sebe jít. Pojďte sem, vy kuličky, já se vás zežeru tady. Ne, ale. Já mám takový pocit, že je to trošku těžký. To nejde. Nechci říkat, že to nejde, ale to nejde. Kdybych byl o 300 metrů delší, tak neřeknu. Nebo je to nějaký systém, který ještě pořád nechápu. No jak mám tohle normálně zatočit? Já vím, že jsem kratší o něco, protože... No to přece se nedá. Hledat takhle v rohu to očítovat. To jim mám takhle čítovat, jo. Navíc to neumím. Do rohu a teď to tady zatočím. Že by to bylo tak? Tři bombičky. Co když očítuju i tebe? Takhle. Dolů. A zatočit. No neví dojem. Ani šikmo, když jedu. Já tady mám... Já nepotřebuji vůbec nepřátelé, já to nedokážu ani bez nich. Dobře, zase už exit, ještě tady bude nějaký žrádlo, že u toho požírače min, určitě. Zase tady se tady zpomalovat nebudu. Vlastně, že je tady. Hned mi ukousne. Dobrý. Pryč. Já jsem ho trefil, kde je exit? Já jdu pryč. Nepotřebuju se. Já tam jdu bez kus sebe. Co je? Já tam musím se vším. Já tam musím jít celý, asi. Ne, tak, dobrý, ten je omráčený, tamhle na mě někdo čeká, já to vím. Vypadni. Fuj, jsem se tam procpal. Akt 8. Oh. Vypadá to nově. Nový prostředí. Nějaký bonusek, 500 bodů. Pojď si vzít bombičku. No tak, vem si ji. Tak. Jsi měl zabrzdit.
Jaj. A tam jdu. Sakra. Tady nebudu čekat. No. No tak to nejde to zatočit. Jdu jinam. Tamhle jsem zase já. Tak si sežeru, tak. No, nějaká ryba na suchu, to nechci. Co je tohle to zase? Samozřejmě, že je to nepřítel. Co jiného by to bylo? Že můžu odevřít dveře, jenže... To mi je prd platný, já tam musím stejně k němu jít a vyžrat to. Já mám pocit, že tady jsem skončil, protože tohle vypadá šíleně. Malý místo na manévrování. A nějaký nový velký nepřátelé. Odevřu, tady si vemu jiný klíč. No, to je sice hezký. No, ale to mě žene zase sem. Jsem se tady postrácel. Tak. To klepne. No, to je sice hezký, ale já ji neobtočím v životě, to ani nemusím zkoušet. Tady jsem další já. Bombičky. Tak. Zežereme flašku za 5 kilo. Zajímavá cesta. Zajímavá sice, jo. Tam na mě hele, já jsem ho trefil. Tím to můžu odevřít. No, to je hezký, no. To sice můžu odevřít, ale... Tak zkusím otočit. Ach jo, to je švandy kopec. Au, já se radši zabiju sám. Mám pocit, že tohle je konečná, protože tohle to už je nad moje síly, to nechápu. Jak tohle to mám dát? Může mi to někdo vysvětlit. A tady nepobírám nějak... Hlavní gro té hry, nebo nevím. Jak tohle to mám asi zabít. Tím úplně zázrakem jsem to obtočil, takže tohle to si teda vyžeru. No já bych chtěl třeba takhle obtočit všechny tyhle, abych to měl pořádný kombo. To se nemůže nikdy podařit. Jsem rád, když se podaří jedno, no ještě tady znova začne líst tenhle ten blb. Teď se tady bude konečně kráv objevovat. Já jsem rád, že jsem ho jednou sežral. Že mi to nikdy v životě nemůže povíct znova. On je naštěstí jako i zabržděný, takže... No to stejně mi to nepomůže, kdyby nic nedělal celou dobu. No, to jsem si říkal, že ho to... Sejme, no to sejme mě, protože už jsem objevil. To nejde. To nejde, tohleto. Tak, takhle rosto. Tak, no zatočil, a teďka musím rychle zatočit tyhle, když se tady znova objeví. Což je stejný problém skoro. Zatočit jeho. Hurá, pryč. Já můžu pryč, jenže mám poslední život, to už se nedá. Máme svému červený klíč. Asi mě nezabije tady ten obyčejný nepřítel. A tady jenom omráčím, nebudu to tady zatáčet. Tak. Můžu pokračovat. To musím jít přes rybu. Která je naštěstí blbá, zalezla do miny. Můžu ji tam nechat. No, tohle to už je horší. No, zase tak hrozný to není, takže já můžu jet. Tak, tady si omlátím hlavu. No a... Jak toho, že se to neodevřelo? Teď mám červený klíč. Co
tady na mě zkoušíte. To netrefí. No, takže to nejde. To je bomba! No, tak teď jsem zariskoval. Ne, to prostě nezatočím. Mám pár pokusů, jak to tady začítovat, tak. A ještě tyhle jídla začítovat. Jedno začítovaný. Druhý začítovaný. Exit je naštěstí hned tady pryč. Nečekal jsem, že se odsaď dostanu. Devátý akt. Tady bude zase ten žrout bomb, ne, něco tam je. Nějaký vrtulník. Ne, to je něco se zkaženou grafikou. Tohle mě taky bude zabíjet, nebo je to jídlo? To je asi jídlo tohle, že jo? Jo. Oni tomu dali jinou barvu, teďka vůbec nevím. Zkažená grafika, si nepočítali, že se sem někdo vůbec nedostane. Bojím už sám sebe i. No, tohle je nesmrtelnost. Nyní já nevím, na co to mám použít. Zatočím tohle, to je mi úplně jedno, že to zatočím. Radši se tady porozhlídnu. Spíš to jídlo bych měl zatáčet. Ne, to nejde. No, jsem se zatočil přímo do zkaženosti. No, takže mám tady, můžu mohli tady pokračovat, ale já myslím, že to stačilo, protože... No, normálně bych řekl, že je to těžká hra. Ale furt mám takový pocit, že to dělám blbě. Takhle těžký být nemůže. Snad. Dáme si end. Jak dlouho to hraju? Skoro hodinu. A myslím, že to stačilo. Nechce se mi to úplně jakhle přerušovat. A já jsem si nezapamatoval ten kód. To je blbý. Každopádně necháme to běžet. Třeba nám to ukáže něco novýho. Pak si řeknu, ježiš, já jsem Paco a můžu hrát od začátku. Je to úplně jednoduchý, že? To je taky docela dobře možný, že se stane. No. Tak ukazujte, já vím, že to ze začátku něco ukazovalo. Jestli to bude k něčemu teda. Tak schválně, jak se předvede počítač. Jo. Tady má zkažený ty. Ten level. No, tam hází ty bomby úplně náhodně. To bude jako jej ten... Ne, hele, on to zatočil. Občas jsou ty ukázky jenom takový náhodný, že to vůbec nic neukáže, ale tady opravdu něco cíleně dělá. No, tak mi ukáž mi, jak zatočíš toho nepřítele, ten větší. No, tak dělej, no, se tady odvírá dveře, to umí každej. Jo, když jsi nesmrtelný, no, tak stejně i tak. No, dobře, tohle mu jde líp, no. Dobrý. Ale nepřátelé tady nechává úplně. Tak on je tam nechává být prostě. Ono možná... No. No a nepřítele si netroufne. Ještě nevím, proč má tu červenou... žárovku u huby někdy. A taky je to možná ovladačem, protože na klávesnici je to příšerný takhle něco zakroužit. Ale ten ovladač by to mohl... Co to je, pro boha? Jsou normální. To jsou ty požírači min, ne? Jak to, že po něm nejdou? Si mezi nima klidně jezdí. Jakoby nic, jsou nějaký další. No a tohle to zatočí jak? Takovou obřinu. To je nějaký boss. Tam čekají na smrt. A co? On je strčil na stranu. A nic s nima nedělá. On si tam posouvá jenom. To je posouvá, protože žere jídlo, aby šel do exitu. To je celý. On je nezabíjí. Aha. Takže správná taktika je nezabíjet nepřátele, ale jenom žrát jídlo. Jo. Zvláštní.
Nevím, proč ho někam posouval, vypadal jako, že úmyslně. No, je to zvláštní. No tak co bych o tom řekl? Je to zvláštní hra. Těžká, aspoň minimálně na klávesnici, kdybych k tomu měl nějaký jiný ovladač. Tak by to možná šlo líp na čemkoliv, na joysticku, na gamepadu, možná by to taky šlo líp. Když tam ten kroužek udělám jednoduše. A je to o tom, že mám nějakýho dělitelného červa, který musí nejdřív najít svoje kousky po celém levelu, aby se mu líp zatáčelo. Může házet maximálně 3 miny, které po čase bouchnou a které můžou zabít i jeho. Což není dobrá věc. Což to hodně stěžuje a kolikrát to byl důvod toho, proč jsem umřel. A on tam vybourává nějaký kostičky. Tady žádný díry nejsou, ty to bouchne. A objevila se tam, no. Takže tohle je level, kde se musí hledat rozbitelný zdi. No a když tím tou minou někoho omráčí, nějakého nepřítele, tak ho můžu obkroužit a když ho dostatečně obkroužím, musím na to mít samozřejmě dílku toho těla dostatečnou, tak ho tím zabiju. Jenže bohužel ani potom nemám klid, protože on se tam za chvíli objeví zase znova. Což je taky to špatný. Takže pak přestává mít smysl ho vůbec zabíjet a je lepší ho jenom omráčit a proběhnout kam potřebuju. Ty miny to hází z poslední části toho těla. Což je taky jako logický, jo? Nechci si to házet pod nohy. Ale blbý je to v tom případě, že ten zadek nereaguje na to hned, na to moje ovládání. Že? Když ho táhnu za sebou, když jedu dolů a pak se rozhodnu, že pojedu nahoru, tak ten zadek tam stojí vlastně na místě nebo jede ještě dolů, přitom já už chci jet nahoru. Takže to je takový složitější, ale asi se to jinak vyřešit nedá. No a to je vlastně celá hra. Já musím sežrat tady ty jídla, aby se mi někde otevřel exit. A vlíz do toho exitu, a jak jsem pochopil, tak do exitu musím vlíst, když jsem maximálně dlouhý, když jsem celý. A to je vlastně všechno. Potom tam byl ještě nějaký bonusový level, nebo co to bylo, vůbec nevím, kde jsem tím zatáčením vybourával podlahu. Až když jsem ji vyboural skoro celou, jak se tam objevily ty jídla, který musím zatočit, aby se objevil exit. Což bylo fajn. No, natrápil jsem se u prvního bose, ke druhému jsem se nedostal. Který tam byl zase problém s tím, zase furt s tím zatáčením. To je jediný problém. Ale i tak, já jsem dost krátkej na to, abych udělal pořádnou smyčku na toho bose. Teďka ještě ten problém s tím, že házím miny z posledního konce. A ten boss šel furt po mně, takže já jsem potřeboval hodit někam miny a nalákat ho na to. Jenže proto, abych hodil někam miny, tak jsem musel jet hodně daleko, než tam ten můj zadek dojel. Hodil jsem tam ty miny, ale já už jsem byl dávno někde dál. A pak jsem se musel rychle vrátit, abych ho nalákal právě na ty miny. Ale on už šel třeba dávno za mnou a ty miny minul a tak dále a tak dále. Takže to nejde jenom ustupovat, házet miny a nalákat ho na to. Krom toho ještě na mě střílel, takže musím stejně dostat. Takže to bylo dost těžký, samo o sobě. No a potom, když jsem ho omráčil, tak on byl hrozně velký, ty jeho součásti, co lítali kolem něj. Byly hrozně velký a obtočit je to prakticky nešlo. A nakonec jsem to udělal tak, že když jsem je zatlačil do rohu, někdy se mi to povedlo i bez rohu, tak na nich udělal takový kolečko. A když mi z toho nevyklouzli pryč, tak se to bralo jako, že jsem ho zatočil a sejmul ho to. No ale to bylo úplně šílený. A takhle vlastně jsem to musel všechny ty jeho části sejmout. Naštěstí už ne jeho, ten byl ještě větší. A pak bouchnul. No a během toho, že já musím teda házet ty miny, potom je nad něj nalákat. Během toho ještě uhejbat těm jeho střelám, které jsou teda sice jenom dvě. Ale i tak, když se za sebou táhám celé to tělo, tak ta střela mě rozpůlí a já na to zatočení potřebuji být celý. Takže potřebuji, aby mě nepůlil. Takže celý musím ideálně utíkat, hodit miny, nalákat ho na sebe, vomráčit ho a pak ještě rychle strčit jeho toho obránce, co lítá tam okolo, někam do rohu a tam rychle zatočit. No, šílenost. Se vůbec divím, že jsem to dokázal. No.
Pak tam mám tři připojení, to nevím proč, protože u každého levelu asi nedostávám kód. Já dostávám kód, až když umřu, nebo něco takového. A takže já můžu používat kódy, anebo se třikrát připojit. Tak proč se nemůžu třeba připojit nekonečněkrát, když přes ty kódy se nekonečněkrát připojit můžu? To tak trošku postrádá smysl. Možná je to rozdělený na to, že ty kódy nedostávám vždycky, nevím. Jsem si tak nevšim po každém levelu, ale připojit se po každém levelu můžu. Ale myslím, že když umřu, tak mi to napíše ten kód. Takže ty kredity nevím, jaký tam má význam. No a to je celá hra. Jinak graficky je to pěkný. Nápad je taky zajímavý. Ale ta obtížnost. Kdyby tam dali třeba ještě takových pět součástek mě, abych byl delší, abych byl ten had delší, abych mohl krásně něco obkroužit, tak ještě by se to dalo. Taky by bylo dobré, aby se tam nerespawnovali ty nepřátelé, který zabiju. Ale dobře, no, to je takový nepříjemný, otravný. Ale kdybych byl aspoň delší, tak ještě furt by to nějak tak šlo. Jo. Že opravdu můžu tady celou dobu, co se snažím, tak někoho obtočit a zabít tím. A nedaří se mi to. Přitom všechno vím, jak mám dělat, co mám dělat, jo, jak mám být dlouhý, jo, mám omráčit, jo, mám zatočit. No a pak celý to skape na tom, že ta smyčka je moc, že jsem moc krátký a nedokážu udělat tu smyčku pořádně. A jak říkám, velkou roli na tom hraje to ovládání, protože na šipkách se nedá. Ale i tak, i bez toho, že tohle jsou ty nevýhody, to je to, jsem moc krátký na to dělat ty smyčky, blbě se ty smyčky dělají, dobře, může to být klávesnicí, respawnují se tam nepřátelé, což je úplně hrozný. No a to asi všechno, tam ty ostatní věci, to je už vlastnost té hry, že házím ty miny z posledního konce, to je jasný, jo, to nejde kritizovat. No, takže tohleto. No a zapotil jsem se u toho teda. Po toho bose jsem myslel, že už fakt nedám. Nakonec se teda zadařilo. Ale samozřejmě jsem se musel připojovat, kdybych to měl hrát od začátku, tak teda vůbec. No takže to byla hra Gomola Speed. Já ji můžu vypnout. A vylosujeme si hru, kterou budu hrát příště. A to udělám následovně. Tohle si zapnu, Gomola Speed odstraním, vezmu si tady platformy a vylosuju si platformu a teď ještě přemýšlím, jaký já tomu dám hodnocení, protože no, super hru tomu nedám, takže tomu dám průměrnou, odpad to není, jasný. Takže vylosujeme platformu a to je hrací automaty. A z hracích automatů to bude něco určitě, co znám tentokrát. Cítím to v kostech. Tak a bude to hra, která se jmenuje Spelunker 2. Taky špelunky. Tak to neznám. Jo, nebude to něco jako Bugman? To je s tím pytlem na zádech v podzemí, taková plošinovka, kde sbírám. Není to nějaký jiný název pro Bugmana, Bugmana, Bugman, broučí muž, Bug, Backman, jakože má back na zádech, pytel. No, nevím, ale trošku mi to tak jako možná nějaká jiná verze, nebo to je úplně něco jiného zase samozřejmě to může být, to nevím. Tak a náhradníky, který se asi moc často nepoužijou, Solar Quest, tak to vůbec nevím. Quest to zní jako nějaký RPGčko, ale na hrací automaty asi těžko. I když taky jsou. No. Takový RPGčka předělaný na automaty speciálně, aby to šlo. A poslední Dynamite Dux. Nebo Dux. To myslím znám. To jsem dokonce hrál na automatech. To je taková střílečka se zaměřovačem, ale ještě vidím tu postavu a chodím s ní doleva doprava. Můžu se krejt, když ke mně přiběhne voják blízko, tak mu můžu praštit pažbou a tak. Myslím, že je to ono.
A nebo je to úplně něco jiného, je to s nějakým kačerem nějaká plošinovka. Teď nevím. Každopádně to se stejně asi nedozvíme, ale časem se to dozvíme, až se to vylosuje jako první. Tak, to by bylo asi všechno. Tady se můžete podívat na můj web, kde mám seznam videí a jsou tam k nalezení další informace. A příště se podíváme na špelunky číslo 2.